Čau lidi, já vás zdravím u takové informačky, které si řekneme o tom, že když mě dáte odběr, kdokoliv z vás a like, tak si mnou můžete natáčet a já vyberu fanouška, a nebo vytvořím server. Je to na vás, takže je to takto. Napíšete do komentů, že chci natáčet _ vaše jméno, ale vezmu vás pokud pouze, když dáte like na toto video a odběr. Potom se mnou můžete natáčet a každý druhý díl vyberu někoho, takže 2 díly se mnou bude třeba natáčet Kořen a pak třeba bude natáčet Aktovka, já nevím. Takže 3 pravidla, jak to udělat. Za prvé dát odběr, za druhé dát like, za třetí napsat jméno a chci natáčet nebo chci server. Je to na vás. Takže pokud chcete něco z toho, nebo pokud chcete něco jiného, napište do komentů, dejte like, odběr, jinak vás do soutěže nezapojím. Každý druhý díl vyberu nového hráče a novou věc. A nebo nového hráče, který bude natáčet na serveru. Díky, že jste se dívali. Nezapomeňte. Čau!